Kde pak je hasičské auto, Frank? Dobrá práce, Bene. Na farmě hoří. Na farmě hoří. Pospěš si, super nákladňáku. Oheň je pryč, jenže Frank dokázal uhasit oheň, ale všechna voda vytvořila tuhle obrovskou louži. Pozor, ať tam neuvízneš. Ale ne. Do toho, Franku. To bylo těsně. Napadá tě něco dalšího? Super létající auto? Zkus to ještě jednou, super nákladňáku. Super nákladňáku, zastav. Jak dostaneme Franka ven z těch problémů? Super lechtající auto? Co pak to dělá? Čas na lechtání. Do toho, super nákladňáku. Už nechybí moc. Frank se nemůže přestat smát. Jak ho zastavíme, super nákladňáku? Přehrávač hudby? Co zahraješ, super nákladňáku? Užijte si to, kamarádi. Pojďte si společně zatancovat. Díky moc, super nákladňáku. Zachránil si dnešní den. Co pak to je? Ty chceš svoje kamarády trošku schladit, co? Ahoj, kamarádi. Jste nachystaní na halloweenský průvod? Za chvíli to začne. Z tebe je duch? Bav! Šidelná kostra. Neboj se, super nákladňáku. Přijdeme tomu na kol. Super nákladňáku, můžeme si promluvit? Jezdí tu okolo kostra, která každého vyděsí. Oh.
bys s tím něco udělat, supernákladňáku. Pospěš si. Monster truck. Perfektní nápad. Jdi po ní, supernákladňáku. Že to chceš přeskočit, super monster trucku? Cool. Je to pták, je to letadlo, je to super monster truck. Jo, to není opravdová kostra. Pojď se zúčastnit naší přehlídky. Ne, už zase. Udávej si na něj pozor. Háže po tobě kouřové bomby. Kouř zahalil úplně celý průvod. Musíme toho padoucha chytit. Tohle si žádá SN 3000. Už se před námi neschováš. Máme tě. Vždyť to byl krokomíl, nezbeda. Dnes jsme se naučili lekci autíčka. To je jenom dekorace. Pamatujte, ne všechno je skutečné, i když to tak vypadá. Ahoj, Bene. Máš namířeno do města? Jasně. Vždyť bude rozsvěcování vánočního stromku. Super. Jej. Sníh nám zablokoval cestu. Autíčka se taky chtěla jedna rozsvěcení podívat. Myslím, že je na čase zavolat supernákladňáka. Co ty na to? Ahoj, Karla. Koukám, že jsi dostal dárečky od Santy. Ben a autíčka potřebují tvoji pomoc. Sníh jim zablokoval průjezd k radnici. Myslíš, že to zvládneš? Vidíš, supernákladňák, skrz všechen ten sníh se tam nedostanou. Myslím, že by ses měla proměnit, supernákladňáku. No jasně. Buldozer. Perfektní nápad. Teď se toho sněhu zbavíme úplně jednoduše. Myslím, že supernákladňák má hotovo.
Ale tady nám ještě nějaký sníh zbývá. Musíme to uklidit pořádně, supernákladňáku. Díky moc, supernákladňáku. Chceš se jít na rozsvícení taky podívat? A obyvatelé města aut už čekají. No jasně. Stromečku chybí hvězda. Uměl bys to vyřešit, supernákladňáku. Vrtulník. To je dobrý nápad. A je to. Můžeš ji nasadit. Zase si nás dneska zachránil, supernákladňáku. Šťastné a veselé. Je, podívej, jak to Jerry mu jezdí. Působivé, co, Voltře? Wow, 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 wow. Jejda, mane, to bylo těsně. No, vypadá, že potřebuje pomoc, kluci. Zavoláme supernákladňáka. Jerry a Walter mají potíže. Rychle, musíš za nimi. Tady jsou, supernákladňáku. Milý zlatý, asi to bude chtít auto, které umí léčit. Je, super sanitka. To je cool. Co kdybys zapnul světla a podíval se Jerrymu a Voltrovi do krku a do očí? Pořádně otevřít, Jerry. Nevypadá to dobře? Co ti je, Voltře? Neboj se. Supernákladňák tě chce uzdravit. Viď, supernákladňáku. Vidíš, že to jde. Tak a teď řekni a... Oba mají to stejné. Co teď? Kapa.
Jasně. Roušky. To je dobrý nápad. Takhle nebudou šířit bakterie po celém městě aut. O, ale pořád nevypadají moc zdravě, supernákladňáku. Ajeje, mají horečku. Asi budeme potřebovat SN3000. Chce to extra zásah. Nebojte se, kamarádi. Super sanitka vás uzdraví během chviličky. No jasně, zmrazovací paprsek. Ochladíme je a srazíme horečku. Geniální. Ale možná bychom to měli nejdřív otestovat jinde. Jeje, to je moc. Musí snížit výkon, supernákladňáku. Mnohem lepší. OK, připravení. Není důvod k nervozitě. Supernákladňák se o vás postará. Je, podívejte se na to. Perfektní, supernákladňáku. Srazil si jim horečku. Oh, supernákladňák má pravdu. Jeďte si domů odpočinout. Už vypadáte mnohem líp. Walter je šikulka. Zase si nás zachránil, supernákladňáku. Mějte se, kamarádi. A na viděnou zase příště. Ahoj, Penny. Koukám, že jsi našla dost zábavný způsob, jak vykládat náklad. Super. Krásná práce, Karle. Trochu mi to připomíná Tetris. Znáš tu videohru? Ups, tohle jsem nečekala. Musíme být opatrnější, kamaráde. Vypadá to, že někdo má potíže. Autíčka se převlékla za Avengers a hrála si kousek od řeky. Ale most se zvednul, aby Bobby mohl proplout. A autíčka se pokusila přeskočit. Naštěstí všechno dobře dopadlo. Autíčka přistála na plovacím člunu, který Bobby táhnul za sebou. Ale Bobby ho omráčilo kladivo a ztratil vědomí. Přesně tak, supernákladňáku. Musíme je rychle zachránit. Co pak se děje, supernákladňáku? Že na ně nedosáhneš. Musíš do vody. Člun, co budeš dělat, supernákladňáku? Chytíš autíčka do sítě. A jdeme na to. Uvidíme, jak ta síť bude fungovat. Dobrá práce.
autíčka. Prostě jen jeďte za supernákladákem. Ale ne, magnet se přichytil k síti. Autíčko nesmí spadnout do vody, vždyť neumí plavat. Jste v pořádku, autíčka. Takže nakonec jste si to užila. Super nákladňáku, ještě ale musíme zachránit Bobbyho. Co pak se děje, super nákladňáku? Ale ne, nefunguje to. Bobby je pro tvoji síť příliš velký. To nesmíme dopustit. Napadá tě něco jiného? Je čas použít SN3000. Telekinetický paprsek. Jasně, použijeme ho k zastavení Bobbyho. Bobby je příliš těžký. Pojeď, supernákladňáku. Snaž se ještě víc. Že chceš supernákladňákovi pomoct? Že jste Avengers? Tak to jo. A je. Supernákladňák už je vyčerpaný. Vstávej, Bobby. Vždyť míříš do moře. Super, společně jsme to zvládli. Teď jste všichni v bezpečí. Bobby i supernákladňák. Supernákladňák má pravdu, autíčka. Takové věci musíte lépe promýšlet. Bylo to hodně nebezpečné. A musím říct, že kostýmy se vám moc povedly. Ahoj, Karle. Ahoj, Kerry. Říkáš, že tě Karel pozval na koktejl, Kerry. Vypadá moc dobře. Někdo potřebuje tvoji pomoc, Karle. Musíme hned vyrazit na cestu. To je Janis. Vypadá vyděšeně. Kvůli čemu? Ruské kolo se pokazilo. Kýve se ze strany na stranu. A Janis je přímo pod ním. Je. A uvnitř jsou uvězněná auta. Jestli se to zřítí dolů, mohla by se Janis zranit. Bude potřebovat okamžitou pomoc, Karle. Pospěš si. Je tu taková spousta aut. Přes ten dav vůbec nevidím. Tamhle je Janis. Musíš se k ní dostat, supernákladňáku. Začni troubit na klaxon. Všichni z cesty, tohle je pohotovost. Je strachy bez sebe. Slyšíš nás, Janis? Supernákladňák ti přijel na pomoc. Je, základna se hýbe. Udělej něco, supernákladňáku. Tebe super boxovací nákladňák. Neuvěřitelné. Rychle. Kolo se zase kymácí. Snaž se, super boxere. Zvládneš to. Uf. Je to. Ještě, že jsi v pořádku, Janis. Ale co pak je špatně? Všichni panikaří. Musíme je uklidnit, aby nejezdili tak rychle. Jinak se kolo zase rozkýve.
Super, boxer potřebuje tvoji pomoc. Janis, musíš všechny uklidnit. Dobrá práce, máme jejich pozornost. Hej všichni, zastavte se. Musíme to rychle stabilizovat. Použij SN3000. Rychle, celé se to zase kýve. A je to. Všichni jsou ti moc vděční, superboxere. Dneska si odvedl skvělou práci, supernákladňáku. Myslím, že se můžeš vrátit ke svému oblíbenému džusu. Moc ti chutná, viď? Tak na zdraví, kamarádi. Teda, to je paráda. Jste vážně šikovná auta. Je, někdo má potíže, super nákladňáku. Potřebujeme rychlou pomoc. Kerry upekla pro Ember k narozeninám krásný čokoládový koláč. Walter jí ho chtěl odvést do nemocnice. Ale dneska je takové horko, že než tam dojede, dort se roztopí. Musíš zachránit Embřinu oslavu narozenin, super nákladňáku. Koláč se nesmí rozpustit. Dneska je ale pořádné horko. Podívej, super nákladňáku. Walter ti ukazuje, jak rychle se dort rozpouští. Jak ho dostaneme do nemocnice? Super vlak. To je paráda. Voltře, vezmi ten dort a nalož ho do vagónu. Uvnitř je chládek. OK, super nákladňáku. Vzhůru na cestu. Co se děje? Proč jsi zastavil, super nákladňáku? Malemaja! Ale ne, koleje se zrovna opravují. Aha. Musíme to vzít objížďkou. A já jmenuji. Jeje, Walter zapomněl svíčky. Co s tím uděláme? Super nákladňáku, stůj, neslyší nás. Kerry, musíš to vzít zkratkou, abys dokázala super nákladňáka chytit. Ale ne, Kerry, dávej pozor. Jeje, Karle, brzdí. Tohle nefunguje, včas se tam nedostaneš. Musíš použít SN3000. Pojďme na to. Přehřívají se ti brzdy. Budeš muset odbrzdit. Ale ne. Kerry je v bezpečí. Aha.
Šťastné narozeniny, Amber. Perfektní nápad, Franku. Tohle všechny osvěží. Dnes si nás zachránil super nákladňáku. Moc ti děkujeme. Že si pokořil další rekord. Ale něco se děje na hřišti. Musíme to zkontrolovat. No jasně. Vždyť dneska je první školní den. Je duch. A pro následuje autíčka. OK, Karle. Ty to zvládneš. Dneska máme větrno. Nebojte se. Super nákladák je tu. Že ten duch je tamhle. Hlavně klid, super nákladáku. Zvládneme ho odehnat. Super, policejní auto zasahuje. Jdi po něm, super nákladňáku. Máme tě. Počkat. Ty jsi autíčko. No ale ne. Autíčko, zkus přistát na střeše. Uf. Neboj se, autíčko. Super nákladák tě dostane dolů. Jak to ale uděláme? SN 3000. OK, autíčko. Musíš být opravdu opatrné. A dej si pozor, ať nespadneš. Dávej pozor. Ještěže tak. Autíčko, co si to dělalo? Nechtělo se ti do školy. A tak ses rozhodlo všechny odsud odehnat. Počkat, že ty ses ještě nepotkalo se svým učitelem. Teď už ho znáš. Užijte si to autíčka. A na viděnou zase příště.